Jonker JS5 Ray, scale RC glider, wingspan 10 meters, weight 20 kilograms. No, úplně povolená, ale byla taková hnitá, určitě. Asi to stačí na to, aby to... Thank you.
tam přistává Ondra, víš? Je S5. Můžeme? Jdete se dát? Jo. Jo, dobré, vidíme. Jo, jo. Zkus to když tak dozadu, Ondro, trošku do plochy. A ty se snaž tady na hranu, jo? No.
Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.